Call of Duty Modern Warfare 2 je mrtvý. Otázkou je to, jestli dneska, když vychází druhá sezóna, jestli to Call of Duty ještě zachrání nebo ne. No a v tomto videu se na to podíváme. Hned řeknu, proč si myslím, že Modern Warfare 2 je mrtvá. Je to z toho důvodu, že jsme strašně dlouho nedostali žádný obsah. A ten, který jsme dostali, tak není nic moc. Říkám to z toho důvodu, že v první sezóně tak jsme dostali jenom dvě multiplayerové mapy za celou sezónu. Ta sezóna mimochodem trvala 3 měsíce. My jsme 3 měsíce hráli dvě mapy v podstatě pořád a pořád dokola. Jasně, dostali jsme 3 nové zbraně a mapu do Warzone. Tyhle ty věci jsou super, jenže co se týče samotného multiplayeru 6v6, tak ta hra už nic moc novýho nenabízí. Ano, dneska dostaneme 2 nové mapy, v podstatě v úvozovkách nový, protože jedna mapa je Dome, což je mapa z Modern Warfare 3, a druhá mapa je Valdras Museum. Tady ta mapa byla v betě a z nějakého důvodu z té hry byla odstraněna. Takže vlastně ani jedna nová mapa a s tím, že ty mapy dostaneme jenom 2. Ano, máme spoustu nových modů jako Infected, Gun Game, Grind, Drop Zone a tak dále a tak dále. To všechno tu máme, to jsou sice super věci, že tyhle ty věci už tam měly být třeba v té první sezóně. Ano, dostaneme nový zbraně, jakožto ISO Hemlock, což je Assault Rifle, KV Broadside, což je brokovnice, dostaneme Kushi, Katany, no a v průběhu sezóny dostaneme jednu Marksman Rifle, takže těch zbraní to zase není nějak extra moc. Největší obsah zase dostane Warzone, dostaneme opět novou mapu, dostaneme nový mod Resurgence, dostaneme nový herní mechaniky, dostaneme 1v1 Gulag a strašně strašně moc dalších věcí. Zároveň i DMZ-ko tak dostane novou mapu, novýho bose, nový věci, nový weapon casey, v podstatě strašně moc novinek. Samotná ta druhá sezóna přináší toho hodně, neříkám že ne, ale do klasického multiplayeru tak to obsahuje míň a míň. A to je ten důvod, proč já s tou hrou v podstatě v uvozovkách končím a proč je pro mě mrtvá. Neříkám, že ji přestanu hrát a že ji teď hned jdu odinstalovat, to v žádném případě. Ale už to nebude tak, že ji každý den budu hrát, nebo prostě často, nebo že to bude moje hlavní hra, kterou si půjdu zahrát. Kvůli tomuhle nedostatku obsahu já v té hře v podstatě už nemám co dělat. Kamufláže mě už úplně netankujou dělat, nuk jsem si dal asi tak 20krát už. A zkrátka dobře, v té hře fakt už nemám co dělat. Co se týče map, tak těch je tam opět nedostatek. V této sezóně sice dostaneme 2 mapy, jenže ty 2 mapy už známe, není to nic novýho, takže opět zase žádný nový obsah ve skutečnosti. Co se týče těch herních modů, tak to je sice super, že přidali, ale říkám, to už tam dávno mělo být. Co se týče nových zbraní, tak to je tak nějak očekávaný, to prostě vždycky budou přidávat každou sezónu. Zkrátka a dobře, pro mě už ta hra přestává být zajímavá. Neříkám, že ji přestávám hrát, občas si ji zahraju, ale už to nebude, říkám, to hlavní, co mě bude zajímat. Kdyby se to náhodou v budoucnu změnilo, třeba sezónou 3. nebo 4., tak je možný, že zase se k tomu vrátím a zase to bude moje hlavní hra. V tuhle tu chvilku ta hra mě v podstatě úplně nechává chladným. A k tomu se váže i to, jaký videa já teď budu točit. Jak jste si mohli všimnout, tak poslední videa jsou o hře Hogwarts Legacy, která mě neskutečně baví. Neříkám, že všechny moje videa teď budou Hogwarts Legacy, to určitě ne. Plánuje to, že v podstatě budu vždycky točit pár videí o tom, která hra mě momentálně baví, a aby to zároveň bylo relevantní, takže pokud vyjde nějaká nová hra, která mě bude bavit, tak o ní natočím pár videí a pak se zase přesunu dál. Momentálně tak mě baví Hogwarts Legacy, takže ještě pár videí o Hogwarts Legacy udělám. Co se týče Call of Duty videí, tak ještě jedno mám předtočený a možná ještě jedno natočím. Každopádně to předtočený, který mám asi 2 týdny, tak nějak průběhu asi uploadnu, uvidím. A jinak zatím žádný Call of Duty videa moc nečekejte, dokud zase nebude v té hře něco zajímavého. A nebo nebude nějaký zajímavý téma ohledně té hry nebo ohledně té série. A jakmile tak nějak skončím s Hogwarts Legacy, tak mám potom v plánu se přesunout na Jedi Survivor. No a pokud mě mezi tím něco ještě trkne, tak budu točit videa o tom. No a to je tak nějak asi všechno pro tohleto video. Já doufám, že se vám aspoň trošku líbilo, doufám, že aspoň někdo to vidí stejně, že v té hře opravdu prostě žádný nový obsah extra není a tím pádem to pro mě ztrácí smysl hrát. Doufám, že se vám bude líbit i další moje tvorba, která se nebude týkat jenom Call of Duty, ale ostatních her nebo herního průmyslu obecně. Tak jo, děkuju moc všem za sledování, mějte se krásně a zatím čus.